jaký med je který. Děti se rozběhly k zahradnímu stolu s dřevěnými lavicemi. Zvědavě si prohlíželi ovoce, koláčky a v mističkách ten záhadný čerstvý med. Tak to je on, říká si Tomáš. Dědečku, já už znám řepkový, akátový a slunečnicový med. A jaký je tenhle? Ptá se. Ty, co si tak pěkně výjmenoval, nosí moje včelky. V těchto končinách je totiž nejvíce řepky a kátu a slunečnice, ale existuje mnohem více druhů medu. Já vím, já vím, skočila mu do řeči vnučka, ještě horský a lipový. Vysvětlím vám to ano, řekl děda s úsměvem. Med známe květový a medovicový. Květový je z nektaru z květů. Medovicový zase z medovice ze stromů. Často se mu říká i horský. A podle toho, z jaké rostliny ho včeličky nanosí, med dělíme ještě na další druhy. Jenže někdy ty pilné včeličky létají na více rostlin a med je pak smíšený. Nemohu jim nařídit, aby do jednoho rámečku nosili řepkový a do druhého akátový med, zasmál se dědeček. No a teď ten poklad květů ochutnejte. Takový med jste ještě nejedli. Výjimečně se mi podařilo vytočit lipový med. Dědeček to ještě ani nedopověděl a už se děti olizovali až za ušima. Lenka nenápadně šťouchala do Dominika, protože se zapomněl a začala mlaskat. Chovej se slušně, napomenula ho. Je tak dobrý, Hmm, opravdu, přidala se maminka. Krásný, téměř průsvitný a voňavý. Děti si naplnili bříška, seskákali z lavic a hráli si na velkém dvoře u domu. Potom odběhli k sousedům, aby se přesvědčili, že se koníkům dobře daří. Babička jim jako vždy zabalila suché pečivo. Po návratu dostali sklenice s nálepkami lipový met. Tady máte každý svůj, abyste se nehádali. Jeste med, protože je dobrý, řekl dědeček. Je sladký, ale cukr v něm neškodí. Obsahuje hodně užitečných látek pro naše tělo a zdraví. Ale nesmíte ho dávat do horkého čaje ani do jídla, protože by ztratil svoji léčivou sílu. Víme, dědečku, do čaje si ho dáváme, až když se dá pít. Dříve ne, Vždycky nám to připomínáš, ozvala se Lenka. Správně, moje nejmoudřejší vnučko, zasmál se děda a pohladil ji po plavých vláskách. Dědečku, vždyť ty přece jinou vnučku nemáš, řekla Lenka vyčítavě. Ale i tak, i kdybych měl, ty bys jistě byla nejmoudřejší. Tak něžně pohladil i oba chlapce a se všemi se rozloučil. Za chvíli mu už tři sourozenci veselé mávali z auta. Škoda, že je zítra pondělí a my jsme tady nemohli zůstat, řekl smutně Tomáš. Mával prarodičům, dokud mu zcela nezmizeli z dohledu. Škoda, přidal se Dominik.